Bohatá ložiska hodnotné hlíny v bechyňském regionu už od nepaměti přímo pobízela k využití. Tak se narodilo hrnčířství a kamnářství v Bechyni a okolí. Nejstarší zmínky o řemeslném provozování hrnčířství najdeme v zámecké gruntovní knize, kde stojí, že tehdy v Bechyni 5 kamnářů a 10 hrnčířů umístila vrchnost v 10 dřevěných barácích, které postavila na levém břehu Lužnice v Zářečí. Jižní Čechy byly poměrně chudý kraj, kde teda byly jaksi zdroje, suroviny a tak dále, ale průmysl tu nebyl. Takže vůbec založení školy, nebo za založením školy stála snaha vlastně povýšit tu řemeslnou výrobu na výrobu tovární. Bechyňská odborná škola pro hrnčířství Fachschule für Tonwarenindustrie CK byla založena v únoru 1884 jako česká škola, která se vymezovala vůči Vídni. Za zakládáním těch škol skutečně stálo jakési politické rozhodnutí, jakým způsobem pozvednout tu výrobu tady vůbec průmyslového zboží v Čechách. Keramická volba padla na Bechyni a škola začala původně jako tříletá a měla 3 obory, hrnčířství, kamnářství a keramickou malbu. Do roku 1910 ve škole mohli studovat pouze muži a ta škola nebyla pouze školou výtvarnou, tak jak ji máme mnozí zafixovánu dodnes, ale poskytovala i vzdělání v oblasti technologie keramické a také v oblasti obchodní. No, takže to byla škola, která vznikla z velmi skromných začátků, ale poměrně velmi brzy o sobě dala vědět jednak na zemských výstavách, a to i mezinárodních výstavách. A kromě toho po jejím vzoru byly potom zakládány i různé školy u nás i v cizině. Takže ten model vlastně toho fungování té školy se osvědčil. Velmi zajímavé je kamnářství, protože to stálo samo o sobě u zrodu skutečně průmyslové výroby. Takže i kamnáři jsou tady doloženi především potom od 19. století. To byla poměrně slavná, významná rodina Lenérů, z nichž 2 členové také ve škole působili pedagogicky a měli velký vliv vlastně na další směřování školy. No a samozřejmě ta výroba kachlových kamen už se nikdy v takové míře nevrátila, tak jak končila za první republiky, ale nicméně stále je teda živá. Keramická malba byla nejmladším oborem potom, ten je datován od 90. let 19. století a vlastně jeho úkolem bylo doplnit výzdobně, přiblížit tu, řekněme, dobovou výtvarnou orientaci a výtvarné směry. Ta keramika byla jakýmsi takovým odrazem, řekněme, toho takzvaného vysokého umění. A samozřejmě jak doba historických slohů, tak secese té keramice velmi přála. Do vývoje bechyňské keramiky tak otiskla své stopy 3 zásadní umělecká období. To první, kterým škola začínala, bylo období historických slohů, kdy kromě replik kachlových kamen bylo velmi oblíbené zboží, kde se objevují motivy tedy novorenesance a novobaroka. Řemeslné provedení je teda na takové úrovni, že už v tomhletom prvotním období škola skutečně dosahovala významných úspěchů. Se začátkem století se pozornost odvrací od pasivního přijímání vzorů k aktivní tvorbě a k volnému studiu přírodních forem. Žáci i učitelé přecházejí od nadvlády historizujících slohů ke stylu nového století. Většina z nás má secesi spojenou
s tvorbou Alfonse Muchy, takže nebyla by to ta správná secese, aby se tady neobjevil nějaký muchovský motiv, takže je tady jeden malovaný talíř, který má přímo vzor v muchovském ženském modelu a jeho stylizovaném rostlinném dekoru. No a pak, co je velmi jaksi zajímavé a s čím se setkáváme poměrně často, je kombinace vlastně velmi takového elegantního secesního tvaru s naturalisticky provedeným rostlinným motivem anebo motivem živočišným. Velmi krásně to potom doplňuje už nikoliv plastický motiv, ale stylizovaný, malovaný podglazurový motiv, tak jak vidíme například na téhleté váze. Zcela nové výzvy pak přináší období meziválečné. Mění se estetické požadavky na umělecké i užitkové předměty, které odrážejí nový životní styl. Secese byla zavržena počátkem 20. let, protože tady doznívala přece jenom o něco déle. A velmi rychle ji vystřídalo art deco a funkcionalismus, který byl charakteristický tím, že vlastně byla kladena taková podmínka funkčnosti věci, čistoty tvaru, jednoduchosti dekoru. Na škole působila jedna z nejvýznamnějších osobností pedagogických, a to Bohumil Dobijáš starší, který přišel do školy v roce 1935 a až do roku 1964 si ovlivňoval generace a celou plejádu vynikajících českých keramiků. Takže tady je takový příklad jednak takového typického tvarování, čistoty tvaru, doplněného právě krásnou krystalickou glazurou. K dalším osobnostem keramické školy patřil bez pochyby také profesor Václav Mařan. Vůdčí osobnost školy, zakladatel městského muzea, aktivní účastník kulturního dění města Bechyně. Měl za sebou velmi bohaté zkušenosti výtvarné a sám i Dobijáši ovlivňoval, čehož on si teda velmi považoval. A žili v podstatě v takové symbioze a podíleli se skutečně na formování několika generací vynikajících výtvarníků i techniků. Uplatnění získaných znalostí a zkušeností výtvarníků, keramiků a technologů směrem k založení průmyslové továrny, která by produkovala české zboží, na sebe nenechalo dlouho čekat. Ten záměr začal dostávat pevnější kontury v roce 1902, kdy se v Bechyni sešlo zhruba na 60 keramiků a právě většinou to byli absolventi školy a bylo rozhodnuto o založení Kerasu jako keramické akciovky. Už od jeho počátku byla úzká provázanost se školou jednoznačná. Jednak ve správní radě seděli představitelé teda města a školy, ať už to byli ředitelé nebo významní profesoři. Ti samozřejmě taky ovlivňovali potom to, co se vyrábí, takže jednak to byla samozřejmě i jejich vlastní produkce, těch profesorů myslím, ale protože byli v poměrně úzkém kontaktu i se svými učiteli, i třeba s významnými sochaři pražskými, tak se brali do výroby i jaksi návrhy od nich, takže třeba od Mařatky, od Štursy a podobně. Společnost Keras prošla různými změnami. Po válce byla vyvlastněna. Produkovala však až do konce století a vypracovala se v mohutný podnik, který vyráběl kvalitní a žádané keramické výrobky. Nandali jsme si takhle to, donesli to na stůl a rozestavěli a začalo se. Tak jsme ze stolu si vzali ten výrobek a došli do kabíny a zase zpátky ke stolu, to se takhle chodilo. Tam jsme to nastříkali, vystínovali teda, aby to vypadalo nějak a něco se domalovalo, něco jenom namočilo do té glazury a do té průhledné. Dali jsme to na prkna, byly asi takhle široký ty prkna, moc ne teda. Na to se to postavilo všechno a do takového regáru jsme to zasunuli a oni si to pecaři brali a nosili to do peci a tam to skládali. A naskládali to tam a pak se, když to bylo plný, tak se zapnula ta pec a
přežahlo se, teda vypálilo se to, pak se to otevřelo, když to trochu prochladlo, otevřelo, aby se to vychladlo úplně teda, aby to mohli zase vynosit do skladu a tam to jako třídili, kdyby náhodou nějaká vada tam byla, tak se to muselo všechno vytřídit a to potom už zase balírně balili a posílalo se to pryč. Základem vlastně té produkce byla bílá keramika, která teda zase vycházela z místních surovin a našla si velmi rychle oblibu. Pokud jde o produkci kerasu, tak ta byla zaměřena především na figurální keramiku. To už vyplývalo z toho, že vlastně do výroby byly přijímány práce teda sochařů především a profesorů školy, případně i nějakých velmi šikovných absolventů. No a i tahle ta produkce se potom po druhé světové válce rozšiřovala, takže kromě té klasické bílé lité pechínské keramiky se dělali některé výrobky formováním z takové jemné hnědé šamotky a tím se vlastně rozšiřoval sortiment. Dělali se, v té době se potom v 80. a 90. letech se dělala nejenom jaksi figurální keramika, ale velmi často, a to už začalo v 60. letech, stylizace zvířat, například podle návrhu třeba Bohumila Dobijáše mladšího pro změnu. Dělali se různé prostě varianty třeba zvěrokruhů a podobně. No, a to všechno bylo, už mělo úplně jinou barevnost než třeba ty výrobky, které jsou tady vystavěné. V těch 20. 30. letech bylo tohleto gro té produkce, jo, a ta se postupně teda rozšiřovala. Tam se mi tak líbilo a tam tak ráda dělala. A i to byla parta dobrá, všichni byli fajn. Sama jsem si tam dělala, tak jsem si udělala betlímek, takový figurky, takhle malinký a spousta těch figurek a ovečky a takový. A to jsem si udělala, namalovala jsem si to a oni mi to kluci vypálili a to jsem si přinesla domů. Knížka Bohyně, podle které nese dle pověsti malebná Bechyně své jméno, pravděpodobně byla a stále zůstává inspirací jak kvalitním řemeslníkům užitkové, dekorační a reklamní keramiky, tak tvůrcům keramiky umělecké. Rozhodně za zmínku stojí osoba, kterou se škola pyšnila asi nejvíce a pyšní stále, a to je Otto Gutfreund jako zakladatel českého moderního, vlastně kuboexpresionistického, později civilistického sochařství, předčasně zesnulý bohužel. Pak teda Ladislav Zívr, který školu navštěvoval zhruba jeden rok, a z těch osob, které se proslavily, vlastně, nebo osobností, které se proslavily v nevýtvarných oborech, tak bez pochyby Jan Kačer, který velmi často si na Bechyni vzpomíná a velmi pozitivně a právě třeba na Bohumila Dobijáše staršího. Dál potom Karel Kryl, to je taky samozřejmě známá věc, a zase celá řada písničkářů, kteří teda tady tím podhoubím uměleckým prošli. Škola odchovala k dnešnímu dni více než 4000 výtvarníků, technologů a chemiků, kteří se zasloužili o rozvoj českého keramického průmyslu. Sedíme v místnosti, která je vlastně už 135 let stará. Je to součást staré budovy, sedíme v takzvané glazovně. Já jsem absolvoval v roce 1974. Samozřejmě ta starší generace bude vždycky říkat starý zlatý časy. Nicméně učím tady, učím novou generaci keramiků a zdá se poslední dobou, že se situace zlepšuje. Velký podíl na zvyšující se úrovni keramické tvorby nesou už historicky bechyňské studijní pobyty a především pak neformální umělecká setkávání, která jsou nejdéle trvajícím osvědčeným formátem takové podoby.
Mezinárodní keramické sympozium v Bechyni má své kořeny na počátku 60. let, kdy se významní čeští keramici jako Šerák, Rada nebo Těhlík zamýšleli nad možnostmi, jak propojit českou současnou keramiku se světovou keramikou. A po vzoru Gmundenu dotáhli své konání v roce 1966 k takzvanému prvnímu mezinárodnímu keramickému sympoziu, které bylo konáno právě v Bechyni. Jak v době komunismu, tak samozřejmě i po pádu komunistického režimu ta sympozia neustále vytvářela velmi zajímavá místa pro setkávání lidí z celého světa, ať už je to americký kontinent, Asie nebo Evropa, a nebyly to pouze setkávání autorů z východního bloku. Díky činnosti Mezinárodního keramického sympozia následně vzniklo i Mezinárodní muzeum keramiky, které bylo v 70. letech vtěleno do činnosti Alšovy Jihočeské galerie. Je to velmi unikátní část činnosti Alšovy Jihočeské galerie, protože Mezinárodní keramická sympozia produkují vždy velké množství zajímavého sbírkového materiálu a tento materiál je díky činnosti keramického sympozia darován do sbírky Mezinárodního muzea keramiky v Bechyni, to znamená do sbírky Alšovy Jihočeské galerie. I díky keramickému sympozium se rozrůstá velmi zajímavá a naprosto unikátní sbírka keramiky, která samozřejmě mapuje veškerá sympozia, ale zároveň i tvorbu klíčových osobností, nejenom české keramiky od toho roku 1966. A vlastně jsme vytvořili velmi zajímavou sbírku, dá se říci, současné keramiky, která je naprosto ojedinělá v celém světě. Symposium here has been great. I have done a few international residencies before in America and in Norway and Indonesia and these kind of places. I live in London, I'm Japanese, but I do find them very important. First of all, because you're outside of your normal routine, normal life, and you're suddenly put into this place and you can, all you have to think about is making art. It's quite amazing. But another thing that for me is new for me in Bechyně is I've never done a residency where there's so many other artists. Often I just go on my own. I think the symposium for me it's about sharing, the idea of sharing ideas and thoughts. And also in a very natural way because it's based in time. It's not just to exhibit or there is like another goal that is the process and exchange that, You know, something strange happens on a residency and you never really know, obviously you don't know the people that you're coming together with, and actually it creates a kind of new kind of environment, and you know, and it's something that can never really be repeated because it's specific to the participants that are together, and they sort of, it kind of creates an energy which in a way is very unique, and I guess that's what makes it so special. Pomyslně rozdělený svět vývoje keramiky se tak stále intenzivněji propojuje a dává naději, že řeč keramiky bude v budoucnu slyšet hlasitěji na scéně volné i užité umělecko-řemeslné tvorby. Naši studenti mají možnost vyjet do zahraničí, máme, kdysi se říkalo družba, dneska jsou to výměnné pobyty, takže vyjede cca 20 žáků a prostě pracují týden v Trentu, velice se jim to tam líbí, je to historické město, je to úžasná zkušenost prostě vidět, jak to chodí za hranicema. A teď se nám opravdu rýsuje ta spolupráce s rakouskou stranou. Já jsem v tomhle ohledu optimista a tady ty studenti to nakonec velice potřebují, že jo, očichat si jiný prostředí, očichat si zahraničí, nabrat někde zkušenosti a bylo by to ohromně fajn, takže hrozně tomu fandím. Co do perspektivy, tak já bych byl optimista,
Nakonec, když člověk má to řemeslo rád, když se mu to stane chlebem i solí, tak se s tím dá prostě žít a dá se to uplatnit. Tečka.